Jeden z nejlepších a také nejkontroverznějších sportovců všech dob, boxer Muhammad Ali, zemřel ve věku 74 let. S boxem začal ještě jako Cassius Clay ve 12 letech. V 18 pak vybojoval olympijské zlato na hrách v Římě v Sansiru 1960. O 4 roky později už bojoval mezi profesionály o titul mistra světa s tehdejším šampionem Sonny Listernem. Létám jako motýl, podám jako včela. Křičel tehdy na svého slavného soupeře Cassius Clay a odborníci nad jeho opovážlivostí jen kroutili hlavou. Prý ať počká, až ho Listen trefí, a Clay odpověděl po svém. Nikdo nemůže trefit to, co nevidí. Jsem tak rychlý, že když večer v ložnici zhasnu světlo, jsem v posteli dřív, než nastane tma. Říkal a svá slova potvrdil v ringu. Listen byl 6 kol od Claye bit a do 7...